Ne, nemáš tam nic, se budeme ztrácet neustále. Nemáš úplně horší hudbu. Toho. Nevykládej, to není žádná horší hudba. Ta hudba ale ve musíme, jako musíme žádná zapamatovatelná. Vypadá to tak. Ne, dnes, slovo, které pomáhá. Budeš to vidět. Ale bude. Na čem nejvíc záleží.
potřebné je a co je jen přítěží. Pane, naplň pravým mírem srdce svého stvoření. Pane, dnes nám můžem zazní slovo, které pomáhá. Aspoň na krok ví, ať nikdo z nich není sám. Tam jde někdo dolů. Asi nás rozežene. Počkáme, že jo, když bude potřeba. Ona se sem dá zajet. Fakt, oni sem jedou autem. Mám vám do toho svarečka, že? To nejsi opravdu. To nebyl hajnej. Času dost? Ještě. Tak budeš se mnou zpívat potom, nebo budeš natáčet? Já budu natáčet. A zpívat. Znám to jak? Jeden právě, že jsme říkali, že, jak říkala, Evka říkala, že to vyznačí celý, celou cestu, že tamhle, můžeme jít balónky. A tam jde někdo kvádru, to si myslím, že už budou hodně. Ta cesta jenom jedna, takže z bohodě nikdo nemůže. Tak. Pak neudělá půl tu věci, tak se nemůže dát. Nebo bejt hosty se zpravy. Ještě dva dají ty noci. To jsou taky svaté pření. Ty, já jsem teďka se... Můžu? Tak ahoj, nejčo. Víš, jak mám tu trovi, tak to vidí. No, hezky, víš? To je ono, víš? Že je málo sladký, řekni. Všechno je to sladký a to je moc dobře, protože duše potřebuje. Co je sladký? Vidíš? Slyšel jsi to? Duše potřebuje sladký. Jo. Proto já žeru potřebuje. To je ještě dobrý. Tak u benzínky. Přijď k sobě, ano, přijď k sobě. To je Tereska. Vidí, tenhle zlatý neškrtal, tak u benzínky to mě, ne? Tereska tady má auto dávno, že jo? Tak byla někde, když to pohledali. No, tak byla asi. Čau, Tereska. Zabloudili. Zabloudili, no tak. To je hezký, to je to. Co, já si k tobě dám peněženku do... Jo, ne. Nemám bouly nazad. To prostě já nevím. Já jsem tak poštvaná, že já vlastně nebo slyšel v hrobě. Já jsem tam tady mám každý víkend někde, ale nemám brý. Chci říct, že to je dobré, ale lepší skvěl. Máte hotový baráček? To se ti povím. Jo. Ale oni to na začátku nám měla přání, to jim zpíváme. Možná asi od mládí, když ne, ty mladí. Pořád ještě, to je, pořád to funguje. Ještě teď dojde, když se to snaží, nahá o toho trojky. A říkám, mě to nevadí, ale... Ale tam taky není někdo ještě zvrchu. Jo? Ne, tak, ale jsme tak mali stát na to, aby jsme se ještě handrkovali. To je naše, to už jo? Jo, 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 to je to. Aby jsme se handrkovali, ale to byl na závěr, pustinku, podpisu. Se byla vždycky popírka, když tak to více. On je taky neformální. Já mám nějaké slova, normálně jako automaticky po promluvě. A on je to dobře. Všichni jsme jedno, jako jo. To zvládneme. My to budeme stejně rád to zpívat, tak Janko si mohl, aby to... aby za ní klikli. Rozpis je časový rozpis, ale se musí dodržovat. Pane profesore, nejsou tady jejich chyba. Hledá, že by někdo zastoupení za ně. Jo. Ano, tady nevěstu bysme měli v bílém. Já si myslím, že hlupáků má v republice to je bláznů, má ještě republika málo. Do vězení nebo někdo. No, dá se to dělat, samozřejmě musí to být předtím domluvené na matrikách. Já si moc nebudem. Zastupoval nějaký jeho pověření. Dobrý den. Aha, už prý je vidět Roman.
Já toho? Já hlavně toho. Je, hele, malej. Jo, dobrý den. Romí. Ahoj. Ahoj. Dobrý den. Tak jednu půlku už tu máme. Zdravím vás. Předpokládám, vy jste asi maminka. Tak nějak. Jo, výborně. Takže byste pak přivedla syna k oltáři. Jo. Tak chod, tam je to vypředuje místo, že chtěla se mnou. Ty nevíte, nemáme. Nevíte, to nemůžeme začít. Jo, neviděla se to. A ona přijdeme normálně. Ne. Jak se s tím chodí? Chodí krásně. Já tak mu vrátím jenom trošku. Já jsem to říkal. Ahoj, lásko moje. Čau. Ahoj, Eli. Čau. Já si to chci užít a nechci tady stvít. Otvírám se, lásce, co snímá o tobě. Dáruje mi křídla. Thank you.
milost našeho Pána Ježíše Krista i láska Boha Otce a společenství Ducha Svatého se všemi vámi. Vážení přátelé, milá Evo, milí Romane, rodiče, nejbližší kamarádi. Všichni se v tichosti modleme za štěstí a dobrý život těchto dvou mladých lidí, za jejich děti i za celé jejich rodiny. Svatý Bože, ty jsi stvořil muže a ženu, aby byli jedno tělo a jedna duše. Spoj tedy i Romana a Evu v jedno a dej, a jsou navzájem spojeni láskou, úctou a pokojem. Skrze Krista, našeho Pána. Slyšme čtení z Písma svatého. A Bůh pravil, učiňme člověka jako náš obraz, nám podobného. Ať vládne nad mořskými rybami, nad ptactvem zemským, nad krotkými zvířaty, divokou zvěří a nad všechnou drobnou zvířenou, která se pohybuje po zemi. Bůh stvořil člověka jako svůj obraz, jako obraz Božího stvořil. Stvořil člověka jako muže a ženu. A žehnal jim Bůh slovy. Rozplozujte se a množte se, naplňte zemi a podmaňte si ji, vládněte nad rybami moře, nad ptactvem nebe i nad všemi živočichy, co se pohybují po zemi. Bůh viděl vše, co udělal, a hle, bylo to.